Ahoj přátelé, dneska bych pár informací, teď jsem byl akorát podepsat smlouvu na ty středy, takže do konce roku máme aktivní středy a pátky, tak jak jsme se domluvili od 7 hodin, s tím, že ty středy jsme si předplatili někteří, ale samozřejmě kdo se jí bude chtít účastnit, tak dveře má otevřený. Uvidíme, jestli to přinese ovoce, že přijdou nějaký noví lidi. Tak a s tím souvisí další věc a to jsou ceny. Já už jsem to trochu předesílal, ale vlastně budu to mít podrobně. Když to stručně řeknu, ty Wing Chun vlastně a karate a ty, s kterými se tam potkáváme, tak platí 2000 na půl roku. Jo. S tím, že jak jsem říkal, mají tam v tom pojištění, mají tam teda 1,5 hodiny, to je pravda, 2krát týdně. My v podstatě máme zaplacenou hodinu, ale když se tam zdržíme o 1/4 hodiny díl, což děláme, tak to nikomu nevadí. Jo. Takže to je první věc. Druhá věc, chtěl bych se pokusit, jestli se mi to podaří, udělat to tak, aby ten příští rok vlastně jsme měli celý, aby mi nedávala smlouvu od ledna do června, ale od ledna do prosince. Zkusím to napsat řediteli. A hodně by se mi líbilo prostě, kdyby jsme to udělali tak, že vlastně, když jsem to počítal a jeli bychom s tou metodou, kterou jsme jeli doteďka, tak u nás by to vycházelo 1000 na půl roku, ale udělali bychom to prostě na rok. S tím, že Petr Akštejnů mě říkal, že na jogu, co chodí, tak ho to stojí, myslím, že tam říkal 2500. Takže si myslím, že kdybychom to měli 2000 za rok, že je to fakt skvělá cena. A navíc by to bylo postavené tak, že by byly zaplacený oba dva tréninky. Jak ve středu, tak v pátek. Takže buď byste mohli chodit na jeden, na oba, nemuseli byste to nijak řešit. Samozřejmě ideální stav pro nás by byl, kdyby se nám podařilo najít lidi, kteří kdyby nechodili, tak to zaplatí. Jo, ale tohle všechno samozřejmě platí až od toho ledna. Já se pokusím, jestli by se nedala ta cena ještě trochu snížit s ředitelem tím, že bychom to zaplatili dopředu, ale myslím si, že ta cena už takhle jako je hodně dobrá, což jsem se koukal takhle vedle, jo. Takže u nás by to vycházelo na rok 2000, což si myslím, že je fakt super. A poslední věc, už jsme s tím začali ve středu, postupně budu chtít vlastně při těch trénincích do toho zapojovat vlastně sebeobranu na principu Aikido. Protože častokrát slyším a vlastně mě to mrzí, že Aikido vlastně není praktický. A to vůbec není pravda. Jo, jenom prostě ty lidi nepochopili, že ne všechny techniky jsou praktické, s tím naprosto souhlasím. Jsou techniky, které jsou fakt složitý a v rámci sebeobrany byste je nikdy nepoužili, nebo byste se do nich třeba náhodou dostali. Ale Aikido je velice praktický, pokud si zaměříme jenom na ty techniky, které jsou rychlé a stručné. Protože musíte si uvědomit, že v té sebeobraně to funguje tak, že tam rozhodují vteřiny. A jakýkoliv zaváhání vlastně je problém. A já bych chtěl to, aby vlastně vy jste se naučili reagovat jako okamžitě. Ono vám to trošku pomůže zároveň i vlastně s Jiu Waza, který vás bude postupně připravovat na první Q, kde ty techniky vám začnou mnohem rychleji naskakovat. Jo, takže smyslem toho bude, aby vy jste vlastně nepřemýšleli, když vás někdo chytne pod krkem a hned budete vědět, co máte dělat. A nemusíte dělat 10 věcí. Ona stačí 1, ale pořádně. Jo, takže tímhle směrem bych se chtěl ubírat, aby to naše Aikido bylo i praktický. A úplně poslední věc, dohodl jsem s naším dvorním truhlářem, to je Vojta, že je ochoten vlastně udělat pro kohokoliv vlastně jeho osobní boken nebo jo. Cenu si teďka Vojtík promyslí, ale slíbil mi, že to budou přátelské ceny, takže myslím si, že to tak bude. Vždycky mě Vojta dával super ceny. Za chviličku budeme potřebovat jo. Teďka cvičíme zatím s bokenem, ale samozřejmě budete potřebovat všechny ty zbraně. Tanto jako nůž, jako já se přiznám, že obraně proti noži moc jako nevěřím. My se ji samozřejmě budeme učit v rámci zkoušek, ale já bych ji takhle nikdy nepoužil. Jo, my si ukážeme nějakou v rámci sebeobrany obranu proti noži, nicméně, když jsem se bavil s
kamarádem vlastně, který dělá Wing Chun, tak ten mi řekl, že obrana proti noži je taková, že pokud je nůž zastrčený, tak máte šanci. Jakmile nůž je vytažený a ostří je před vámi, tak je to 50/50. Vy nevíte, jestli ten člověk je mistr nože, nebo bude mít jenom štěstí, ale prostě ten nůž je ostrý. Takže jediná možnost je ten nůž něčím omotat, ale jako nějaký super techniky se moc jako vymyslet prostě nedají. Jo. V armádě se to používá, protože tam mají samozřejmě maskáče, tak se to v podstatě neprořízne, navíc ty vojáci jsou cvičený na to, když budou mít nějaký šrám, jo. Ale v praxi je to tak, že když vás někdo řízne, tak víceméně už nemáte jako sílu bojovat dál, jo. Je to takový, jako že je to překvapení a většinou řízne, bodne, je to fakt strašně rychlý prostě. Takže tímhletím bych se úplně zabývat nechtěl. Chtěl bych naši sebeobranu postavit na principech aikido a holejma rukama, jo, abyste byli připravení, kdyby se nastala taková situace, co mám udělat prostě. Nepřemýšleli. Nebudu tam dělat to, že tam bude tisíce technik prostě, ale prostě bude to takový, jako, že opravdu tam bude jenom to funkční, jo. Takže kdybyste chtěli někdo ty zbraně, tak se domluvte s Vojtou. Ještě nemáme cenu, Vojta mi ji pošle a uvidíme, jo. Takže mějte se moc hezky a dneska je 7 hodin, zdůrazňuji, začínáme v 7, ale buďte tam prosím už na 6:30, aby jsme v těch 7 opravdu začali, takže já budu jezdit na 6:30, abych tam byl. Tak se mějte hezky. Ahoj.